Jazz do kapsy, porce zaručených jazzových rad pro vaše ucho. Jak být správným jazzmenem, jak vydělat na jam session, jak docenit gastro jazz. Jazzoví podivíni i jazzové hvězdy. Jazz do kapsy, podcast o lidech, na které se v jazzových časopisech zapomnělo. Česká jazzová společnost varuje, obsahuje více než malé množství fiktivních postav. Skutečný stav věci konzultujte s nejbližším oddělením jazzové policie. S Matějem Belkem na Českém rozhlase Jazz. V této epizodě se podíváme na pojem nadjazzlá hudba. Jistě jste se setkali s tím, že někdo o nějaké hudbě řekl, že je takzvaně nadjazzlá. No jo, ale co to vlastně znamená? Rozhovor u klavíru. Naším dnešním hostem je velice široce žánrově rozkročený kytarista, který co by špičkový sideman hrál snad s každým, kdo v této zemi něco znamená. Bohužel si nepřeje být jmenován svým skutečným jménem, tak mu tedy budeme říkat třeba Karel. S Karlem si dnes popovídáme o tom, co podle něj znamená, když je něco zahráno jazzově, případně když je celá hudba takzvaně nadjazzlá. Ahoj Karle. Ahoj Matěji, zdravím všechny posluchače. Tak tedy Karle, co pro tebe osobně znamená hrát jazzově? No, se mnou je to tak, že co by nájemný hráč, doprovázím spíš popový, rockový muzikanty a hrajou v kapelách, který úplně jazzový nejsou. Jo. Ale jako stane se občas, že nějaká písnička je klidnější, šanzonová třeba. Jo. A najednou mi řekne kapelník, hele, tady by to chtělo takovou jakože jazzovější kytaru. No a v tu chvíli si vzpomenu na to, jak jsem chodil do Zušky a tam jsem cvičil nějaký, mi ukazovali nějaký jakože jazzový akordy, jo. No a tak začnu tam hrát nějaký takový věci a oni jsou většinou spokojení. No ale co si může posluchač představit pod takovým pojmem jazzový akord? Jak bych to řekl? Jazzový akordy jsou ty, ve kterých jsou nějaký noty navíc, jako kdyby. Mám tady u sebe kytaru, tak to ukážu. Tady máte jakoby normální akord. A teďka k němu přidám nějakou další notu, která do toho akordu jakoby nepatří. No, prostě takhle hmátnu tou levou rukou jakoby jinam, trošku divně. Jasně, rozumím. Mám tady shodou okolností klavír, tak můžu možná zkusit udělat něco podobného. Zkusím tedy obyčejný, čistý akord. A teď k němu zkusím teda přidat nějakou tu notu navíc, mezi ty klávesy zmáčknu. No, to je přesně ono, no. A teďka, když se nikdo jako nezačne dívat divně, tak to klidně zkoušejte s tím jako hejbat, posouvat, matat s tím i jako jinam. A tohle pro mě osobně znamená jakoby jazzový hraní, no. Vždycky pak v ostatní uznale pokejvají hlavou, jakože to je strašně sofistikovaný. Když to teďka zkouším na piano, tak to je přesně ono. Prostě do těch obyčejných akordů přidat nějaký noty navíc. Zní to zvláštně, trochu, možná trochu divně, ale asi to je přesně to, co lidi pod tímhle pojmem hrát to jazzově čekají. Já pak mám ještě tu zkušenost, když to takhle dělá víc lidí v kapele, třeba bubeník, když si veme místo normálních paliček, takový ty špejle nebo co a víc šustí, jakoby než bouchá, tak pak lidi říkají, že to zní nadjazzle. No a vida, to si mi úplně skvěle nahrál, pojem nadjazzlá hudba, protože jsi kytarista, ale i trochu aranžér, producent, co bys doporučil muzikantům, hlavně kytaristům, ale i hráčům na jiné nástroje, aby jejich hraní znělo celkově trochu nadjazzle? No tak kytaristům bych doporučil použít jako kulatý zvuky, čistý, takže zapnout takový snímač u krku, třeba trošku zatáhnout vejšky, hrát jemňoučce, takhle kulatě. No. Pak pianisti, klavesáci, tam jakoby podobně, prostě hrát takový jemný věci, ty divný tóny, jo, tam při hrách, jak jsme si ukazovali. No a případně teda, co je jako recept na to, aby to bylo nadjazzlý, tak je elektrický piano, jo, Fender Rhodes. Když nakombinujete ty jakože nadjazzlý akordy a zahrajete to na Rhodes, tak to se tam okamžitě, no. Basistům bych doporučil občas používat slap, no, takový to trhnutí za struny, ale jenom jemně, no. A bubeníci tam jde o to hodně šustit a nehrát moc nahlas. Co se týká dechových nástrojů třeba, tam je to nadjazzlý už z podstaty, jo. Tam není potřeba dělat nic úplně speciálního, protože jakmile hrajete třeba na ságo, tak okamžitě bude cokoliv, co zahrajete, celkem solidně nadjazzlý. Tak to bylo, myslím, opravdu velice zajímavé povídání. Moc děkuji, Karle, a my pojďme dál. Lik týdne.
Po stopách na jazzlosti jsem se vydal až do Černošic za významnou hudebnicí, skladatelkou, klavíristkou, zpěvačkou a milovnicí otužování Beatou Hlavenkovou. Ahoj Beato. Ahoj Matěj. Ty tady máš takové pěkné klávesy, zahrála bys nám nějaký svůj oblíbený na jazzlý lik? Strašně ráda, tak moment. Pardon, to je úplně špatný zvuk, teďka to je. To je úplně skvělé. Mohla by si nějak v kostce popsat posluchačům jenom, jak si takového akordu docílila? Tak trvalo mi to nějakou řádku let, ale pak jsem pochopila, že když použiju pravou i levou ruku a nezačínám od C, jako většina všech muzikantů, ale od E, tak mi pak vyběde na druhý a čtvrtý prst ty černé klávesy, to znamená, položím E a C na bílé a zbytek na černé a zní to takto. Pozor. Použijeme pravou, levou a můžete je střídat do libosti v jakýkoliv písničce. To je úplně skvělý a myslím si, že na jazzlejší záležitost snad ani není možné v současné době nikde nalézt. Moc děkuji, Beato. Měj se hezky. Ahoj. Tak, toto byl díl, ve kterém jsme se podívali na zoubek pojmu na jazzlá hudba. A já se na vás budu těšit v dalším dílu našeho podcastu Jazz do kapsy. Loučí se s vámi Matěj Belko, brzy znovu naslyšenou. Jazz do kapsy. Porce zaručených jazzových rad pro vaše ucho. Poslouchejte na jazz.rozhlas.cz, aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích.